tam ne? Jak se upravuje? Tady je Taky ne? Nenarážet do těch zrcadel, jo? Nenarážet. Tam ne? Tak to je nejvíc. Jano, pojď tady na mě. Shutterstock Music. Já bych chtěla být tak malá. Taky radě. Víš jo? To je boží. Já mám obří hlavu. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Já vás zdravím z Prahy, tady od Hradu. Tady je Terča, jo, to je její mobil, selfie. Tam je Jana, která má krámu. Tam je malej cecí. Tam je cecí. Zvedni si to trošku. Tak, ano. A tady vám ukážu room tour. Já tak chci být taky. To je country tour. Tady je Eva. Tady, budeš ve vlogisku, Evo. A ty taky, a ty taky, a ty taky. A Maxime, něco dnešního dne. Dnešní den je v Praze, nečekaně, i když jsme v Praze. A tady je nějaký Tomáš Gary Masy. A tady můžete vidět. Jo, jdeme. Jdeme do Hradu teda. Jdeme dneska Milo. Tam je Dneska jdeme za Milošem. Dneska teda jdeme navštívit Miloše na Hrad. To na Miloše. Udělej Faded Maxi aj na vlogisek, prosím tě. Prosím, jak křičíš. Originál. Originál Faded. Tam teďka? Strčili jsme. Jo, tamhle. Rychle jdeme dohnat ostatní. OK, jdeme dohrát do sálu. Rychle, musíme utíkat. Rychle. Za Milošem. Utíkáme. Kam už jde Miloš? Utíkáme. Ale dohnali jsme ještě, budeš ve vlogu. A ty taky, ano. Pozdrav do Na YouTube. Čau. Chceš být ve vlogu, jen, jo? Ne. To bude na YouTube. Tak nebudeš ve vlogu. Drahoš, pust to do prdele. Terčen sestřih z Prahy, my natáčíme vlogisek. Video. Tady přijel pan prezident. Karetu, protože tady je Drahoš. A tady je Drahoš. Protože Ty chceš jít s náma ve vlogu? A naš to na Čau, Jana. Dám to na YouTube. Udělej Faded. Jste to neviděli. Ano. Tak to neviděli. Jak se jmenuje? A teďka jdeme za Milošem teda. Moje smysly nepletou. Adame, chceš být ve vlogu? Chceš ve vlogu? Pozdrav. Easy. To je kokot. Víš, že to bude na YouTube. Ahoj, vlogy se. Jo, ahoj. Počkej. Já že nemám. A jo, to jde ještě víc? Takže uděláme selfie. Ano, jsi ve vlogu. Easy. Pak čus. Co je kokot? A tady máme Herdy Army. Herdy Army. Čau. I love you. A kam jdeme teďka? Řekni nám, Drahoš. Já nevím. Tady máme chcacího koně. Jo, to úplně krásně zabral. Chcací kůň. A tady je Kimma. Běžte do prdele. To v celku je tady, vidíte, tady máte chrám svatého Víta. A tady je chrám svatého Víta. Znovu. Zadu teda. Nevím, jak to zavírám. Čau, Kájo, sorry. Dělám vlogy. To říkal. Pozdrav od chcacího koně. Zdravím od chcacího koně. A
A taky i ty Dave, pozdrav. Čau. Hello from me! Tady. Vlogísek. Adame, pozdrav nám do nového vlogu a To je další vlog? Ne, tohle je pozdrav ze chcacího koně. Chcacík mě dobrý. A kam to Zkoušel jsem to. A kam teďka vlastně jdeme, Aďo, řekneš nám? Čau, Terry. Vidíte v našem vlogu, je to Tohle je stejný vlog, Aďo, pořád. z druhé části tohoto vlogu na kanál. Bohužel to natáčíme na takovej jiný mobil. Není to můj Na mobil. kanál všeho druhu. Mohli bychom to klidně natáčet i na můj mobil, a jenomže pak by to Terč nemohla sestříhat. Takže kvalita bude, omlouváme se, horší. Dejte like samozřejmě. To Ano, chce to like? Odběr. Odběr? Odběr samozřejmě taky. Samozřejmě Terče i Míše dejte odběr. Ale tenhle vlog stále nekončí. Vy jste si to mysleli, ale nekončí. Dejva. Daleko TV Gaming, odběr! Odběr, Daleko TV Gaming! A dejte, prosím vás, tady Ondrovi Kučerovi, dejte like na fotku. Takže ještě jednou připomínáme z tohohle live streamu. Dejte like, odběr, Live streamu. live streamu. Tohle je live. A tady byl úplně hovna. Co mají dát? To je vlogísek. Máte live stream? Ne, to není live to je stream, to je vlogísek. vlogísek. Pokouřit prdel. A to na Facebooku, takže... Děláš na Na Facebooku? YouTube, ne na Facebook. Jak se tam jmenuješ na YouTube? To neřeknu. Proč to bude Já to dám úplný úplně hovno. Ještě odebili ty naše mámy, jsou nejlepší. Takže máme nikoho nezajímají, teď jdu táto ne. Jo. Já mám černou mamu. A dělá maximum. Tady Já mám černou mamu. Hodně, že ještě on je teplej. Počkejte, čau Jano. Ne, pojď sem, neboj. Jano, pojď sem do vlogu. Já tady zazoomuju. Ale já se odzoomuju. Jano, pojď sem. Koníci Ahoj, Dráž sakra, pojď sem. Pojď sem, pojď, takhle. Takže ještě jednou dejte like, odběr. A lajčík určitě. Easy business. A tady dejte Daveovi like na Facebooku. Daleko TV Vlog Dave Gaming. tam má jednu takovou, Dave tam má jednu takovou dementní stránku, na které mu nikdo nedává like, tak mu dejte Tohle like. cecík. Udělá mu to radost a Tohle cecík. nebude brečet. Tohle cecík. Počkej Maxime, to bude úplný roztřepaný hovno. Deňa! Tady je Jeňa! To je náš obvyklý kamarád, pojď sem, Horste. Paranta. Ten nám udělá skvělý rozhovor. Horste, Já ho tady otočím. co si myslíš o dnešním výletu do Prahy? Myslíš, že je to totální Hej sračka? Horste, co si myslíš o dnešním výletu do Ale Prahy? jo, je to dobré. Tohle nedávajte A co? odběr, like. Tomuhle Daveovi rozhodně nedávejte odběr, dejte odběr Chymlovi. jsou vojáci, kurvení. Pojď sem. Já to vědět sám pan Vracíme se. Vracíme Takže vracíme se zpátky, Vracíme se zpátky. protože jsme zase zabloudili. Protože jsme skurvení krety. Nevím, kde jsou vojáci už. Zase jsme zabloudili, hoši, že jo, Adame? Ano, A kam jdeme teďka? Zpátky. Do prdele. Takže paní nevím. Čau Míšo, udělej fade. Dejte rozhodně, počkej, To je náš oblíbený Minecraft. Prosím, rozhovor, Rexman. hoši, dejte rozhodně odběr kanálu Rusky.cz Studios, protože natáčel 2 videa, obě se mu nepovedly, takže potřebuje odběratele, nutně. Minecraft je legendární. Hej, ale tohle je fakt dobrá věc. To je nějaký vlog nebo co? Jo, to je To je vlog. vlogísek. A můžeš to zčeknout a Tohle To je cecík. teplý sek, vole. Vašku, řekni nám, jak se cítíš mezi svýma kamarádama v Augustu. Tak zaprvé, nejsou to mý kamarádi. Co to tví rodiče? Jak jsou? Vůbec je ani neznám. Tím se mezi nima, no já nevím, tak nějak debilně, ale to asi tím, že to tam působí Tohle jsme vůbec depresivně. nechtěli slyšet. Prosto. Kdo? No a prostě fakt. Takže... Teďka jdeme o vážející věci. No. Uvědomujte si, že ty poslední cheeseburgery, tak nevezme, tak tlustý. A nenašli jsme ani jeden Burger King, nic prostě. Praha je hlavní město a není tady nic. Jo. Cheeseburger na scénu. Ty to ani nechceš, že? Já to chci žrát. A nemáš na to. Nemáš to peníze.
Ne, cheeseburgery ne, já jenom mají hamburgery. Jo, Raďo. Já to nestačí, YouTube. Raďa, tadyhle, neboj, Raďo, my tě jdeme propagovat. Tady Raďa natáčí dost hustý videa o tom, jak tam jezdí na bobech, takže mu dejte like. Co? Dejte mu like na Facebooku. Ať má větší YouTube, Má máš. tam Radmenstrna a my jdeme. Scházíme. Vojáci, máme tu vojáky, hoši. My se přesouváme k neskutečné... Hoši, máme tu vojáky. Vojáci. A terča. A pokračuje. Vojáci a terča. Vojáč ve vlogu. Je to i tvůj kanál, nebude. No právě. Míšo, co mají dát? Like a odběr. Ale tohle je neuvěřitelný fake konec, zase jsme ho zachytali. Tady vidíte, co si teďka můžou tyhle dvě youtuberky dovolit. Vidíte, kolik jim dáváte YouTube money s tím, že jim dáváte like. Dejte dislike a musíš to jenom odběr. Tomuhle dejte dislike a jim dejte like. Peťo, tak mi dejte dislike. Peťo, musíš takže všichni. Cože? Ahoj všichni. Ne, počkej. Já to... Hej, Peťo, Hej, hoši. Já to uvítám. Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního vlogu. Tohle to bude vlogisek DIY. Summer outfit. Tady já vám normálně ten kanál seženu tolik odběratelů. Pozor, tohle je vlog z pražského hladu. Jo. Okay. Chceš mít takhle opřenýho rameno a jít. Jo, počkej, já to budu stabilizovat. Hej, Bart, ať jo, jako... Tak se. A komu že fandíš vlogu, ale ne? Tvojí mámě. Fakt, tak to je dost. Já to teďka asi ukončím.